New Yorkský MakerBot patří k vůbec nejslavnějším značkám v oblasti stolního FDM tisku. Dvojice nových 3D tiskáren Replicator Plus a Mini Plus navazuje na tradiční modely, cílí především na konstruktéry a do oblasti vzdělávání. Jak se větší z obou tiskáren předvedla v našem redakčním testu? Od založení v roce 2009 se po celém světě prodalo už více než 100 000 MakerBotů. Svůj vyhlas si značka zprvu vydobila zejména mezi kutily ve Spojených státech. Od původních tiskáren s otevřenou dokumentací firma ušla poměrně dobrodružnou cestu až pod křídla společnosti Stratasys, která za ní před 4 roky zaplatila více než 400 milionů dolarů a postupně už jej začlenila do vlastní struktury. Uvedením páté generace replikátoru si MakerBot vysloužil vlnu nevole mezi svými dříve tolik loajálními uživateli. Odnímatelné tiskové hlavy Smart Extruder se totiž ukázaly být velmi nespolehlivé a problém zastínil ostatní novinky a vylepšení. Reputaci značky se snaží zachránit nové hlavě Smart Extruder Plus a také je námi testovaná novinka letošního podzimu, MakerBot Replicator Plus. V rodokmenu sama 3D tiskárna uvádí navržena v Brooklynu, vyrobena v Číně. Podívejme se, jak tohle spojení funguje. S Replicatorem Plus slibuje MakerBot uživatelům především rychlejší a snazší tisk kvalitních prototypů. Oproti svému předchůdci 3D tiskárna nabízí o čtvrtinu větší stavební prostor. Sympatických 295 na 195 mm doplňuje 165 mm na výšku, kvůli čemuž celkový stavební objem sice netrumfne třeba námi dříve představené stolní tiskárny Ultimaker 2 či Prusa i3 MK2, avšak na podlouhlou stavební podložku se dobře vměstnají větší modely i rovnou celé tiskové sestavy. Kromě výjimatelné podložky a tiskové hlavy, na které se ještě podíváme, potěší i síťová konektivita, včetně bezdrátového připojení a zabudovaná barevná kamerka umožňující monitorovat pokrok tisku i z mobilní aplikace. Cena tiskárny je s ohledem na omezený výběr tiskových materiálů nastavena poměrně sebevědomně, avšak pro cílovou skupinu uživatelů budou bez pochyby důležitější jiné parametry, v čele s provozní spolehlivostí a kvalitou výtisku. MakerBot v portfoliu Stratasysu už se nesnaží oslovit kutily, míří především za profesionály. Pevná otevřená skříň se nese v pro MakerBot typickém designu s povrchem z černých plastů. Displej je přehledný a barevný, avšak stále nedotykový. Místo přímého výběru prstem tak uživatel sáhne po tlačících a tradičním velkém otočném kolečku s různobarevným podsvícením podle právě probíhající operace. Struktura menu není příliš komplikovaná a uživatel nezabloudí. Češtinu mezi podporovanými jazyky nicméně nenajde. Velmi praktická je vyndávací podložka uchycená nasouvacími zámky po celé ploše. Její povrch tvoří samolepící vrstva s dobrou přilnavostí pro PLA. Nestalo se nám, že by model nedržel během tisku na místě, povrch stačí vždy jen očistit, případně odmastit od otisku prstů. Zvláště u modelů s velkou půdorysnou plochou oceňujeme možnost podložku vyjmout, prohnout a model snadněji odloupnout. U menších modelů pak uživatele čeká tradiční boj, jak výtisk nadzvednout a nepoškodit jej i povrch podložky. Snadno odnímatelná je i tisková hlava Smart Extruder Plus, kterou budete měnit podle materiálu. V jednom ze sloupků je umístěna kamerka s nízkým rozlišením pro sledování tisku. Tisková komora má vlastní osvětlení, vlastní osvětlení má také tisková hlava, to umožňuje během tisku sledovat detaily právě pokládaných vrstev termoplastu. U Replicatoru Plus si uživatel musí zvyknout, že si na dokončení mnohých operací počká poněkud déle. Od samotného spuštění tiskárny, trvajícího 2¼ minuty, přes výpočet tiskového kódu před tiskem složitých modelů, až po pomalejší zahřívání trysky. Samotný tisk už je naštěstí svižný a také velmi hlučný. Uživatel si vyšší úroveň hluku dobře uvědomí, pokud vedle MakerBotu stojí i jiné běžící FDM tiskárny. S ohledem na kvílení elektroniky doporučujeme uživatelům umístění tiskárny v prostoru odděleném od jejich klidového pracoviště. U nové tiskárny by měla být podložka vyrovnána již z výroby a uživatel zde tedy nebude ztrácet čas. S Replicatorem Plus můžete využít pouze dva originální tiskové materiály. Tradiční PLA, které jsme vyzkoušeli i v našem testu, a nově představené TAF PLA, které by mělo nabídnout lepší mechanické vlastnosti blížící se v některých ohledech ABS, aniž by ale docházelo k tak velkému smršťování při ochlazování materiálu.
Pro tisk Staff P-Lay musí uživatel nejdříve vyměnit tiskovou hlavu. Ta se prodává extra v balíčku 3 cívek odolnějšího materiálu. Především pro konstruktory by měl být nový materiál atraktivní volbou. Přímo na tiskárně najdete výrazné varování před použitím materiálu třetích stran. Vede až k porušení záruky. Na levnější, přitom třeba i velmi kvalitní alternativní struny mohou uživatelé rovnou zapomenout. Stejně jako na pružné či kompozitní materiály. Odměnou by měla být předvídatelná kvalita originálních materiálů s opakovatelným tiskovým výstupem. Nový MakerBot se hned od počátku zabídlí také ve vašem telefonu. Proč? Prvotní nastavení 3D tiskárny je totiž doporučeno provádět právě z nové mobilní aplikace MakerBot Mobile. Tiskárna se přepne do režimu bezdrátového hotspotu, spáruje se s mobilem, připojí do vaší bezdrátové sítě. Případně můžete vsadit i na klasický drátový Ethernet. Než výrobce vydal opravenou verzi mobilní aplikace, prožili jsme si horké chvilky. Tiskárna se bez zjevného důvodu odmítala spárovat s jakýmkoliv z nabízených chytrých telefonů. Nová verze mobilní aplikace a aktualizace firmwareu tiskárny naštěstí problém v zápěti odstranili. Jen při síťovém provozu se nám občas tiskárna samovolně odpojovala nebo hlásila náhodnou chybu. Zpravidla stačilo její nové vyhledávání v aplikaci. Jakmile je tiskárna jednou ve vaší síti, lze se k ní připojit z počítače i mobilního telefonu, včetně přenosu obrazu z zabudované kamerky. Vzdálený tisk je velmi pohodlný a jde bez pochyby o jeden ze současných trendů lákajících uživatele. Díky přenosu obrazu vidíte, co se na tiskovou podložku právě děje, aniž musíte běžet k tiskárně. Můžete spouštět tisk na dálku i bez fyzického potvrzování na tiskárně. Po příchodu na pracoviště tak tiskárnu zapnete a zkontrolujete očištěnou podložku. Poslání modelu k tisku už zvládnete od stolu, třeba z oddělené kanceláře. Odebírání modelu a vyčištění podložky se bez vás sice pořád neobejdou, i tak jde o vítané usnadnění práce. Vzdálený monitoring tisku můžete současně provozovat na více síťových tiskárnách. Vrátíme-li se k mobilní aplikaci, má ještě jednu atraktivní možnost. Propojení s nejoblíbenějším světovým portálem s modely pro 3D tisk Thingiverse. Co víc, pokud si zde vyhledáte model a jeho data ve formátu STL, můžete je okamžitě na dálku poslat na tiskárnu, přímo z mobilního telefonu. Aplikace vám sice nenabídne volbu parametrů tisku a zvolí za vás, u většiny rychlých tisků to však moc vadit nebude. Můžete teď právě namítnout, že Replikátor Plus přece cílí na konstruktéry, kteří své profesionální 3D modely na Thingiverse určitě sdílet nebudou. Nicméně nezapomeňte, že druhou podzimní novinkou je menší Replikátor Mini Plus zaměřený na školství. A tam už může být tisk přímo Thingiverse praktickou záležitostí. Kromě mobilní aplikace je novinkou i MakerBot Print pro přípravu tisku na počítači. Oproti tradiční aplikaci MakerBot Desktop, kterou nakonec můžete použít také, přináší velmi jednoduché a poměrně přímočaré rozhraní. Aplikace Print si poradí s běžnými STL modely, umí však načítat i díly a celé sestavy ve formátech nejznámějších CAD aplikací. Konstruktéři ocení, že se načtené sestavy rovnou rozloží na jednotlivé díly a automaticky uspořádají na tiskovou podložku. Ve stromové struktuře sestavy lze zvolit, co se bude tisknout a co zůstane potlačeno. Jde přitom o praktickou funkci už vzhledem k neúplně zvládnutému exportu do STL v některých CAD řešeních. Celé tiskové projekty lze navíc ukládat do cloudu na později, či je sdílet kolegům na dalších pracovištích. Přehledné je i zobrazení simulace tiskového kódu, byť u složitějších sestav si na výpočet počkáte déle, než jste možná zvyklí. Aplikace Print je také připravena na různé verze Smart Extruderu podle použité varianty PLA. Kde ji zatím tlačí bota, je velmi omezená možnost nastavení parametrů tisku a 3D tiskárny. Třeba u zadání požadovaného zvětšení modelu může uživatel volit pouze procenty, ne požadovaný rozměr výtisku v některé z os. Tady vývojáři konstruktérů moc vstříc nevycházejí. Chyběly překvapivě i některé volby, které nabízí mobilní aplikace. Třeba ruční doladění odstupu trysky od podložky. Náročný uživatel nicméně může sáhnout po aplikaci MakerBot Desktop. Vzhledem k frekvenci aktualizací je také šance, že se chybějící funkce na přání uživatelů zanedlouho objeví i v nové aplikaci Print. Jeden detail na okraj. Překvapilo nás, že výrobce stále doporučuje používat při tisku podstavy neboli rafty. Tyto dočasté vrstvy vytištěné mezi podložkou a samotným modelem na jedné straně zabezpečují lepší přilnavost podložce i u modelů s menším či složitým půdorysem a omezují vliv případné nepřesné vyrovnané podložky. Na druhou stranu ale výtisk ztrácí výhodu hladkého povrchu první vrstvy, s
Tištěné podstavy se velmi špatně odstraňuje a často je nutné dodatečné začišťování kousků odlomených z podkladu. O vyšší spotřebě materiálu ani nemluvě. Aplikace MakerBot Print v námi testované říjnové verzi sice umožňovala jedním kliknutím v nastavení podstavu odebrat a tisknout přímo na podložku, mělo to ale háček. Uživatel nesměl zapomenout snížit v nastavení tiskárny odstup trysky od podložky o cca 3 desetiny mm. Jenže to přímo z aplikace Print zatím udělat nešlo, museli jsme si pomoct jinde. Přitom tisk přímo na podložku zvládá Replikátor Plus na vyrovnaném podkladu bez potíží a výtisky z PLA držely na adhezivním povrchu také velmi dobře. Naše hodnocení kvality výtisku bylo rozporuplné, nejvíce zpočátku, když jsme využívali tiskových profilů připravených přímo výrobcem v aplikacích Mobile a Print. Replikátor Plus je laděn pro rychlejší tisk větších modelů či sestav dílů. Neměli jsme také jediný problém se spolehlivostí z pohledu dokončení tisku, ucpávání trysky z originální PLA a podobně. Nad ukázkami výtisku je dobré připomenout, že jsme zkoušeli lesklé PLA v šedém odstínu, které je obzvlášť nekompromisní ve zdůraznění všech nežádoucích detailů. A právě zpracování drobných detailů a nekonzistence povrchu nás v průběhu testu trochu trápily. Záhy jsme začali tiskové parametry upravovat v aplikaci desktop, snižovat rychlost tisku a podobně. Na druhou várku testovacích modelů jsme sáhli rovnou po tiskovém profilu od zkušeného českého dodavatele MK Systems, který prokreslení detailů alespoň z části pomohl vylepšit. Testovací modely jsme vytiskli s vrstvou 0,2 mm. Tiskový profil výrobce s nejnižší vrstvou 0,1 mm byl z pohledu kvality spíše do počtu. Replikátor Plus ocení konstruktéři požadující rychlou výrobu objemnějších prototypů. Z pohledu uživatelů vyžadujících co nejvěrnější detaily na malých výtiscích má totiž novinka od MakerBotu na trhu zdatnou konkurenci, ať už v segmentu FDM nebo třeba u stereolitografie. Přidáme jeden tip pro méně pokročilé uživatele, kteří si budou chtít připravit tiskový profil právě s ohledem na detailnější modely. Neztrácejte čas laborováním s kombinacemi nastavení a kontaktujte podporu českého prodejce, která s doladěním na míru pomůže, třeba hned v rámci vstupního školení. Jak shrnout naše zkušenosti s novým Replikátorem Plus? Pochválíme odvahu MakerBotu vstoupit hlouběji na pole vzdálené správy více tiskáren. V době, kdy mnoho konkurenčních 3D tiskáren dosud u prodávaných modelů nenabízí ani integrovanou kameru či síťové připojení, natož bezdrátové, je to bez pochyby krok správným směrem. Ač tedy nové obslužné aplikace ještě budou chvíli dozrávat. Co se kvality 3D tisku týče, v některých ohledech jsme čekali přece jen víc. Už kvůli tradici značky. Výrobcem předem nastavené tiskové profily by se nemuseli soustředit pouze na spolehlivost či rychlost, ale také na kvalitu v provedení povrchu a detailů. MakerBoty by možná zasloužili odvážnější konstrukční kroky na místo pouhého vylepšování. Přeci jen jim na trhu vyrostla zdatná konkurence, ať v oblasti kvality, tak i cenové dostupnosti. Opomenout ale nesmíme ani přímé načítání modelů v nativních formátech 3D CAD aplikací. Tahle funkce může cílové skupině konstruktérů ubrat nejednu vrásku díky usnadnění tisku prototypů navržených v profesionálních CAD systémech. Jak se bude novinkám od MakerBotu prodejně dařit, to si zatím netroufáme odhadnout. Potvrdí-li robustní Replikátor Plus i v dlouhodobém podnikovém provozu spolehlivost, kterou naznačil po dobu redakčního testu, spokojené uživatele si najde. Třeba na pracovištích, která čekají na generační obměnu MakerBotů, kde využívají i dalších navazujících technologií aditivní výroby od mateřského Stratasysu, nebo tam, kde využijí automatizace a týmové spolupráce při přípravě 3D tisku. Děkujeme za pozornost a budeme se těšit u dalšího testu. Mějte se zatím krásně!